osud Libeňského mostu zůstává nejistý. Pražští politici o jeho budoucnosti totiž nejednali ani na květnovém jednání zastupitelstva. A to i přesto, že to původně bylo v plánu. Se objevila poměrně zásadní informace, a to bylo usnesení České komory autorizovaných inženýrů a techniků, kteří jednoznačně potvrdili nutnost zbourání mostu a výstavby nového, což je poměrně odborné důležité stanovisko. Vedle toho se však také objevila stanoviska historiků a architektů. Tak jsem s tímto seznámil radu města a rada města Prahy teda se shodla na tom, že je dobré dát minimálně měsíce ten prostor pro to, aby konečně začala ta odborná diskuze. Takové rozhodnutí hlasitě kritizovala opozice. Ten problém se může vyřešit jenom tím, že se projedná, nastavejí se nějaké úkoly a jinak tady nastane situace, že ten Libeňský most sám o sobě spadne. Je to jenom výmluva této rady. Před měsícem se tady vlastně na Libeňském mostu zhádali, nebyli schopni schválený program. Dneska TOP 09, a my ten bod budeme podporovat, navrhovala 19.45, já jsem přesvědčen o tom, že tato koalice, která má jako dozorčí rady, ani se neho nezajímá, tak ten bod nepodpoří. Zařazení bodu o Libeňském mostu nakonec koalice nepodpořila. Problém celé věci je, že ráno nikdo netušil, že ten bod by měl mít zařazen, a proto jsme nemohli aktivizovat občany, aby na ten bod dorazili. A druhým faktem je, že v mezidobí došlo k rozhodnutí rady, že bude zkoumáno řešení provizorního spojení mezi Holešovicemi a Libní. Jestli se Libeňský most opraví nebo zbourá, tak stále není jasné. A možná ještě dlouho nebude. Ministr kultury Ilja Šmíd prý zvažuje zahájit přezkumné řízení verdiktu ministerstva, které most odmítlo označit památkou. My jsme přes 2 roky čekali na stanovisko ministerstva. A bylo by pro mě velmi prapodivné, trochu bych říct, že spolitizované, kdyby najednou ministerstvo po 2letém procesu a vydání nějakého názoru zase svůj názor měnilo. Ministr kultury také vyzval hlavní město, aby reagovalo na připomínky Národního památkového ústavu a dalších institucí proti bourání mostu. Natálie Forsterová, Televize Praha.